Vítám vás u dalšího Darkest Dungeon s Community Modpackem, což je celá řada různých modů, skinů, úprav, všechno tak, aby společně fungovalo, nezjednodušovalo hru a vše najdete ve Steam Workshopu anebo na Nexus modu. Dneska půjdeme do Hamletu a beru si sebou, dlouho jsem ho neměl, lepera tady, tedy malomocného Bohdana, Grimonta Exekutionera, Sargeana Laciho a Alcinu, okultistku. Setky mají rozdány, takže nic nebrání se tam vrhnout. Pozor, je to médium, tak tam se podle toho připravíme. Médium. Médium je médium. No, už je, tak to bude stačit. A jdeme na to. Hamlet Defense, jenom připomenu, je mod, je to celý soubor dungeonů, do část přidaná modem od korejského modera Jorika. Fantastická práce. Fantastic work, doufám, že mi rozumí, pokud mě slyší. A jdeme, nebo pokud mě slyší někdo jiný. Ajajaj, podívejme, co tohle to tadyhle je. Tak to budeme. To je část úkolu. Již jsem to viděl, takže mě to nepřekvapí, tak tady pochopitelně obvazy, ale nevím, co si to vůbec vemu, tak. Ojojoj, úplně nic k ničemu, tak chlapci zlatý, no tak tady si dáme ty lahovičky, tak nádherně, vezmu si nejen to jídlo, ale vezmu si ty peníze, no tak když tak je vyhodím. Tak jdeme dál a je tu hnedka bitka tady u toho. Té zbroje toho rytíře, tak hnedka buffík na začátek a asi další, tady to lítá, tady to tedy žije, tak jak označíme, pěkně nás rozhodili, nepříjemně a jistě salová, tak ano, puštička, ajaj, tenhle ten šermíř, tak onem hoši na svá místa, tak jak my to budeme dělat, tak šup. A pojď, ty už tady ťaj do živýho, tak, tadyhle pan Kudlička, doufám, že tu to páteřáka tady pěkně připíchneš, no docela se povedlo. Další garde, tak, ajajaj, a dobře to dopadlo tentokrát, tak, my budeme přitahovat. Stresová vlna tady. Na Grimonta, tak. Za 8. Rošťák jeden. Znovu nožík, tak píchnou tohle. A rovno, škoda. A nevadí, když si ho takhle označíme. Příště snad se zadaří. A léčení. Vy si dejte to Gardefailet. No jo. Oši. Kritik. Za 8. Léčení výborně. Alcina. Jednoží. Tak, tentokrát. Dobře. Aci. Dobře mu ho tam našrouboval. Tak. Pěkně do něj. A další tady na tu zrůdičku. Polečíme opět tady toho malomocného. Aj, aj. Nechceme ten stres už, jdi s tím někam. Další garde, tak tady lítá garde za gardem.
Nevím, co to s tím gardem má, tak jdeme na to. Vylečí stres a chutě připíchneme ještě. Ha, rozkrvácela se. Z růdička. Tak, a teďka tě. No, moc to nebylo. A snad to bude stačit. A to volání hlubin. Ty jsi jenom volal hlubiny, ty. Hra s lavama, tak další garden. Což samozřejmě bude houby platný, tak na tebe si ukážem. Prstíkem, tak. A přijeď k nám, pěkně blíž. Zlikviduj tu mrtvolu. Teď tím si v dosahu tady malomocného a krásná rána. A laci, krstal od tohle šermíře, ale my ti hnedka dáme. A ten tě bránil, tak si to odnes za tebe. Šup takhle do tebe. Za dvě. Jožiš, to je léčení. Za osm. Tak. Diodoraš, pěkně, tak. Je super věc, ale... musím dát tohleto léčení. Protože ty erby chci. A zároveň chci jít na ten obrázek. Ale to mě celkem moc nezajímá, tak jsi dostal buff a jdeme dál. Jdeme hnedka dál. Jdu do pastě. No, ono je to tentokrát střední Hamletu, tak pozor na to. Zdravíčko, dobře, a ještě stres ti to sundalo. Pěkně. Prázdná místnost, ale ne, ne, ne. Tady máme taky nějaký holokusta, tak. Jo. A jedeme dál. No, pavučinu. Kdo chce pavučinu? Tak to je pavučina snů, ale pěkná cetka. Pěkná cetka. Pro koho je? Dark Wrighta, tak super. Jak jen připomenu, Dark Wright to je mod od autora Carnifexe. Momentálně jeden z nejnovějších klas. Dlouho ji připravoval, opravdu dobrá práce. Za nula. Krista, to je. A naštěstí vedle. Tak pěkně mu ťájí, jo, přes ty jeho dva opasky. Má tu bambitku tam, no už ji použil. Za 14, krásná rána. No a ty dáš tyhle. Chlapík s tím nabijákem se vyhnul a jajaj, a ten nám připálil. Ten nám přitopí ještě. Za dva kritik, tak se říká léčení pro okultistku. Tak jedem. Tak tebe se zbavíme. Kdyby to tělo tady nevadilo, tak ti dáme injekci ty. Sněti, ale je, má rezistenci, no. Nepříjemný útok, tak. Za pět, výborně. Ale s krvácením, ajaj. A ještě tady dostane výstřel takhle do hrudi. Tak ochu, zlatej. Je všechny poléč, no. Trochu nabafuj. Ježiš Krist. Vedle jako jedle a vem toho chlapíka s nabijákem, tak jinak je to skin z Dark Souls, pravdu. Tady je temnota a všechno to okolo hraje
opravdu prim. Nejen v modech, ale v celém Darkest Dungeon. Tak, výborně. No nádherně. Ty chlape jeden, to se ti povedlo. Ty obětujeme u vás. Tohle. Tohle obětuju ty lopaty. No podívej se do toho báglu. No, prachy. Prachy v prachu. No. Když si otevřeme, tak zhruba třetina dungeonu už je za náma, takže prázdná místnost, tak se vrátíme. Jinak určitě, jak je vidět, tak tahle ta postavička Executionera vychází právě z malomocného. A je to taky moc pěkný mod, jako třída povedená, rád za ní hraju, tak... Prázdná místnost, tak se musíme vrátit. Mě cílem je aktivovat tady tři ty záhadné věci. Jdeme a tam dojdeme, tak hlad. Hlad je převětšená žízen. Říkal když si jeden chlapík, co se mnou dělal v práci a nedopadlo to s ním dobře, tak kdo si tam teda šáhne? Jo, to už je ten použitej, obor, hej. Ty blbnu. to bychom si rádi vzali, tak bohem. Jaký smaragdy, to, a je tady hnedka bitka. Musíme tím bláznem to. Bude nepříjemný. Ajajaj, a už to začíná. Obvinění tam. Debuff, už mu to dává. Za 8 ho poléčíme, chudáka. Aby se mohl zpamatovat. Už dostal krvácení. Tak. Co ty, ne, ty máš rezistenci, tak to je dobrý. Už chudá krvácí. Tak pojď, vrátím to pěkně. Za 12. Za 14. Překrásné rány. A tady připíchni tohle sičáka. On má rezistenci. Tak to nebylo nic pěkného. Co? Tak. Holka, pojď dopředu. Pohni se tak. Další stres na okultistku, ale se nepodařilo. No ty ti dávaj. Tak tady se teďka budeme muset mě zabije, tak oni se opět posunuli dopředu. Výtečná rána. Skvělé. Jeden je lepší než druhý, tak. Och, zlatý, tak musíš po ní hodit tu měkší stříkačku. Koukejme, taky se nechytla. Sněd tady, sněd jako vůbec nejede. Tak hochu, teď po tobě šáhneme tady. Rázně s tebou skoncujem, doufám. Tak odtlačení, tak. Přišel tu nejvhodnější chvíli. Se spom posun, tak. Píchni za to, ají, já se vyhnu a tak do tebe, tak, pryč s tebou. Takhle, za 3, málo, to je prostě málo. Další stres tady na Grimonta. Výborně, ten si s ní poradil, tak tohle nechceme. Pěkně vás rovnám a jdeme dál. Další bitka s těmahle červama, tak to bude teda drsný. Tak za 5 léčení a skrvácení. No, že to rozjedem. Tak na první jí dal Grimon, tak. Ale tady Bohdan taky, tak. Výborný, tak.
Ty nemůžeš tam dozadu, tak musíš hodit po ní tu sněď. Jsi to dal jenom debuff, ale nevadí. Tak se zaměřej na okultistku. No, my se tady budeme zbavovat těch... Tady se poléčíš. Ještě ti přidali. Za 7 léčení. Výborně. Pík jeden. Tak my tady musíme se zbavit té mrtvoly. To rychle, tak. Výborně. Nám je tady pohryžou. Za 2. Alcina 1. Ten má plno stresu už. Ujojojojoj. Takhle do něj za 7. Ani nekrvácí ten čert. Koda. No a už já tady bohdám. O, oh, dobře. Powerfu, výborně. Poléčíme. Tady se mi zdálo, že snad ani ta postava se neobjevila ta událost. Z toho stresu při dovršení těch 100%, no? Nevím. Tak, krásně. Opět tady jeden obrázek, který bych si rád vzal. Tak tady budeme rozdávat tu sněd, teďka, tak. Tady u vás vyhodím ty bylinky, tak. Vyhodím je. No. Ha, tajná místnost tamhle. Tak tady si to proběhnem. Tajná místnost 3, 6 zbytek. Neskutečný. Tak budeme tady do té nahoře. Rád bych se vyhýbal. Zavřený, zamknutý klíček. Pak je tam obrázek, ten si vezmeme. Šiš. Tady ektoplazmy, tak je to opravdu zajímavýma nepřátelema jenom hýří. Tak výborně, trošku jsme ji vám zkrátili ten život. A tady šneka napítneme trošku. On nemá tolik života, on brzo vykrvácí, tak... Jaj, ta elektrika. Ta si zabolí. Když mě párkrát klepla naše pračka. To jsou ty výrobky dneska spotřební. Tak si teď přitáhneme, holka jedna, pojď blíž. Jak ji rozflákáme brzo. No a doufám, že vydržíte méně než ta pračka, protože ta vydržela asi 3 roky. Tak. Což není na pračku nic moc, ale... poléčíme. Jo. Kinotézy, tak. Za 0. To je léčení jako od nějakého falešního felčera. Jo, rozmnožte se. Ektoplazmy. Všecky na světě se rozmnožte a nás tady pobijem. Výborně. Tak
Tak ještě si doufám poradíme s tou zadní nějak. A hodíme po ní. Ale ne, tady trošku polečíme párty. Šáhneme si po ní. Tak pojď, pojď, holka. Dopředu pěkně. Ať si v dosahu. Tady Lacio nožíku. Já už se na tebe těší za 9, krásně. I s krvácením. Jo, pěkně. Nabavkuj. Výborně. Výborně, tak. To je paráda, tak. To se nám líbí moc, ale. Bohužel. Cetka je taková nicotná. Nebudeme brát. Klíček otevřeme, podíváme se. Co tam je, tak. Zase se to nikam nevejde, tak. Ne, ne, ne. Tady rozdám ty vody. Vezmeme si tady ty dokumenty. Rád bych tu přišel ještě sem. Do pasti jsem letěl. No, tak tady. Co je zapotřebí? To nemáme bylinky. Ale nevadí. Prázdná místnost, tak ještě bychom mohli udělat tady ten boj před tím spaním. Budeme muset zakempit. My nemáme jídlo už ani. Tak rozsvítíme tady, tak. Ještě si přisvítím a vlítneme tam do toho boje. No, pěkní nepřátelé. Tyhle ty páteřáci s tím zbojníkem, tak. A jí zajedna, to je léčení, to. Ještě nám ho vykrví. Pěkně, ale. To byl kritik jako z děla. Takhle, sněh. Ta se naštěstí chytila aspoň. Za 7. Ten lovhlad, ten je ale drsnej, tak za 8. My můžeme jenom tady poléčit za 5, tak. Dobře. Laci, co ty? Tam vzadu. Chlape, hoď mu. Tady sněď do ty vzadu. Ha, ta má rezistenci. Za 9. Buffy. Další lovhlave. 8, ty dokážou být drsní. Tebe jsme se zbavili. A teď půjdeme po tobě. Tak za 10, tak jsi už taky pryč. Tak výborně. Za 16, pravou chvíli. 16 pro Lacio s krvácením, ale nevadí. Nevadí, tak poléčíme ještě drobátko. Tak pojď na to. Píku. Teď jdeme do tebe. Výborně, tak tohle tady necháme. A teďka nám. Tady kempení, ale pozor, tady nám vychází divně jídlo, tak to vidím poprvé teda, no. Tady budeme sundávat stres, tomu to nešlo, dolů to si děláte srandu. Vida. Je. Kluci a holka, máte to všechno. Moc jste si nepomohli. Moc ne a čeká nás další boj. Bedna, tak naštěstí. Pasto ještě ke všemu. No. Tak polečíme ten. Poslední jídlo máme. Ježiš, to je málo jídla. No, tady rakev, tak. Rakev jako
poklady, 125 zlatých, tak nějaký chudá, pochovaný, nic tam neměl. Tak jdeme na další tady cestou, prohledáme tyhle ty dva, teď už vím, že prázdný pytle, jo. do pastě jsem si vletěl. Dávej pozor, chlape jeden, tak tady si to splníme úkol, tak konec dungeonu, ale my chceme tadyhle jít ještě nahoru. Tady si vezmeme pochodeň. Připájně, jsem zvědavý, kdy mě přepadne hlad. Ola, Krista. Je tady ten prasák zelený, tak za 13 do něj, pěkně. Mohli bychom ho hnedka ještě seknout. Tak ty si dej za 10, výborně. Pozor, prasák, tady to rozjíždí, kouly na řetězu. Tenhle ten šermíř, ten je desnej. Tady nás označí ta houba, tak. Označí nám Bohdana. Malomocného, ale už jdeme na to. Za 15, tak krásně. Tak tady se trochu poléčíme, no výborně. Výborně, ale Bohdan, to se mu povedlo, tak za 3 léčíme s rezistencí a jdeme do něj. Já, skvěle tady, to mistr popravčí, Grimond, exekutioner. Tak tady odstraníme mrtvolu, to, aby se ta houba ocitla v dosahu a chce to poléčit, pojďme na to. Pěkná mi nabafuj. Za 13, to pěkný léčení. A pojď do ní, tak za 18. Tak to byla rána smrti. No, teďka tady na tom rozcestí seme namrknem. Šup. Tam je stovka, jo, tak. Jak to vypadá dál? Past? Vypadá s pastičkama, tak pojď. Když se vrátím, tak pojď. Tak. Tady dáme tu bitku, to. To bychom byli sraby, jo. Šiš. Takový, on to je tenhle ten polobos takovej. Ne polobot, ale polobos. Tak jdeme do něj. Tak jdeme do něj. Krásných 13. Doufám, že jste... Jo, ještě krásnějších 16. No 16 to je vůbec hezký číslo. A mě, když vám je 16, tak to je opravdu nádherný. Když se to nezdá třeba těm lidem, ale je to super. No a je taková rána za 16, tak potěší. Tak jdeme. Výborně. Jsme se ho zbavili. Jdeme dál, tady si vezmeme pochodeň, tak. Šup. Tady bych to nějak nedrážil, trošku zacouváme. A vrátíme se tady k té bice, tak. A k tajné místnosti. Mám klíček? Jo, mám. Výborně. Ještě jsem mohl přisvítit, ale nevadí. Je tady ten chlapík s hákem a prasák a dva ty červy. Ale myslím, že už moc léčit nebudem. Že ho takhle probátku přitáhnu dopředu a on se nedá. Se nedá a ty nás tady pohryžou. Štěstí ne. No. Ten prasák zvýšil stres. Pěkně za 10, ale stačilo to. No tomu špatně. Výborně, Grimon, tak. Hoď mu tam tu sněh, prosím tě. Tak, ta se chytila.
Ještě po tobě šáhnem a tentokrát za 4, tak, ale tentokrát jdeš dopředu. I když se ti moc nechtělo. Tak co pak dáme, léčení nebo? Dáme, aj, on se vyhnul ty sněti. On se vyhnul. A tady Bohnanovi už se nevyhnul a ještě jednou, on se vyhnul. Grimontovi. Tak pojď ještě jednou. Výborně. Ha. Smrtící dotek od okultistky, tak tohle si vezmeme. Místo peněz. A tady knížky, ty ani nebudeme brát. A jsme tady. A podívejme se, co pak tady máme. Jsme osvobodili z vězení, tak dělám si screenshot. Tak bohužel tady nic nebylo. Nebylo, tak tady vlez do těch knížek aspoň. Nic taky. No a je to všechno. Nevím, proč se nám udělá ta místnost tady. No, ale nevadí. Nevadí. Jdeme zpátky do vesnice vítězně. Bez ztráty hrdiny. Tak nějaký peníze erbů. Bohdan a Grimon jsou na dvojce s Alcinou a Laci na jedničce. Výborně. No. A je to všechno. Tak tady nám přijel nový hrdina, jo? Tyjo. Záchrana, ano, to byla záchrana z vězení. Podívejme se. Zachránili jsme tady z vězení. Na 500 neota, no krása. Ještě nám přijel tady jeden Dark Ray, tak to nemůžu udolat, tady vyhodím minutu z růdičku. Co ty teďka moc nehraju a Dark Ray to berem. Výborně. No a to je ode mě všechno, já vám děkuju za pozornost. Díky moc. Když se vám bude chtít, dejte like, když se vám líbí videa, jestli chcete se stát součástí komunity na tomhle rodičním se kanálu. Zatím je to mladý, má necelých 10 měsíců, budeme oslavovat první rok. Tak dejte i odběr, já vám budu za to moc vděčný. Děkuju moc, vážím si to, že se na ta videa díváte a zase příště tady u mě, budu jenom rád, mějte se fajnově. Zase příště tady u nějaké roguelike drsné hry. Takže naschle.